Vítejte u nového videa. Narození zvířete je jednou z nejkrásnějších věcí na světě. Ale věděli jste, že se někdy stanou porody, které jsou neuvěřitelně vzácné? Na našem světě existuje tolik neobvyklých zvířat, která stojí za to aspoň jednou vidět. A matka příroda nás stále překvapuje. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 15. Už jste někdy viděli enormně dlouhé uši u kozy? Ne? Seznamte se Simbou. Kozlíkem z Pákistánu, který se narodil se skoro 45 cm dlouhýma ušima. V průběhu let mu uši stále rostly a dnes mu doslova sahají až po zem. Pro Simbu je sice obtížné chodit, aniž by si šlápl na uši, ale je šťastný a zdravý kozel, který se rád hraje a zkoumá své prostředí. Jeho jedinečný vzhled zaujal i milovníky zvířat po celém světě. Číslo 14. Gypsy je bílý německý ovčák z kanadského Nového Skotska, kterému se v roce 2011 narodilo neobvyklé štěně. 7 štěňat se narodilo zcela normálně, ale to poslední překvapilo doslova všechny. Štěně pojmenované Jade bylo totiž zelené. Majitelé byli velmi zmatení, ale žertovali, že se z jejich štěněte stal Hulk. Veterináři vysvětlili, že zelená barva byla způsobena onemocněním zvaným pseudochromodysplazie, což je vzácná genetická mutace, která způsobuje, že kůže a srst psa produkuje zelený pigment. Číslo 13. Hexapus je vzácná chobotnice, kterou v roce 2010 objevil britský vědec u pobřeží Walesu. Chobotnice měla místo obvyklých 8 ramen pouze 6. Dostala také přezdívku Henry po králi Jindřichu VIII., který měl 6 manželek. Předpokládá se, že 6 ramen je výsledkem genetické mutace, i když příčina není známa. Kvůli tomuto stavu se Henry stal velkou celebritou a objevil se v mnoha novinových článcích a televizních pořadech. Číslo 12. Toto malé neobvyklé prasátko jménem Mara Clara se narodilo na Filipínách v roce 2014 a když lidé viděli, že má prasátko 2 hlavy a 3 oči, byli naprosto šokováni. Videozáznam ukazuje, jak neskutečně salátko vypadá, ale žádný strach, je zdravé a může normálně jíst, pít a pohybovat se. Majitelé se rozhodli, že si ji nechají a neustále se o ní starají. Vědci se domnívají, že se jedná o jediné prase svého druhu na světě. Číslo 11. Tato malá želva jménem Hope je super vzácná. Za prvé je albín a za druhé se narodila se srdcem mimo hrudník. I když to zní bláznivě, srdce této želvy je vidět velmi zřetelně. Stala se symbolem naděje a inspirace pro mnoho lidí na celém světě. Želva žije dodnes a je to aktivní a šťastné zvířátko, o které se její majitel dobře stará. Číslo 10. V červenci roku 2016 se jedna rybářka dostala na titulní stránky novin poté, co v jezeře Champlain ve státě New York ulovila rybu se dvěma ústy. Rybářka byla naprosto šokovaná a o svůj úlovek se okamžitě podělila na své facebookové stránce. Během několika sekund se fotografie stala virální a lidé byli neobvyklou rybou fascinováni. Spekuluje se, že dvě tlamy byly výsledkem vzácné genetické mutace. Po prozkoumání vědci pak byla vypuštěna zpět do jezera. Číslo 9. Ani pro lidi není snadné mít dvojčata, ale zdá se, že tato klisna Destiny měla to štěstí, že porodila dvojčata dvakrát. První dvojčata se objevily v roce 2018. V roce 2022 Destiny opět všechny šokovala tím, že znovu porodila dvojčata. Irský sportovní kůň za to dostal velkou pozornost médií a pro jeho majitele to bylo v obou případech velké překvapení. To je rozhodně okamžik, který se stane jen jednou za 1000 let. Číslo 8. Je velmi vzácné, když kráva porodí 3 telata najednou, ale právě šťastný farmář z americké vesnice Viroqua byl svědkem tohoto zázraku. 3 telata dostala jména Hope, Fate a Love a všechna se narodila zdravá. Muž pracuje na farmě již téměř 60 let a nikdy předtím nic podobného neviděl. Tato událost se odehrála v roce 2017 a je považována za mimořádně vzácnou, protože je neobvyklé, aby krávy porodily více než jedno tele najednou. Číslo 7. Tuleni jsou fascinující zvířata, která se přizpůsobila životu ve vodě i na souši. Jsou to společenská zvířata, která žijí ve velkých skupinách a mají obvykle šedou nebo hnědou barvu. Viděli jste však někdy zlatého tuleně? Nedávno bylo na odlehlém ostrově Tuleni v Ochotském moři v Rusku objeveno vzácné albínské mládě tuleně. Vzácné roztomilé tulení mládě spatřil Vladimír Burkanov a rozhodl se okamžitě sdílet jeho fotografie na internetu s celým světem. Číslo 6. Ačkoliv to vypadá bizarně, toto nebohé zvíře je prase skřížené se slonem. Podle příběhu bylo sloní prase jedním z 8 selat narozených v čínské provincii Tilin. Ostatní selata údajně vypadala normálně. Nebohé zvířátko však nežilo dlouho, protože zemřelo pouhé 2 hodiny po narození. Spekuluje se o tom, že lidé prováděli pokus a proto se prasátko podobalo slonovi. Velmi smutné, pokud je to pravda, nemyslíte? Číslo 5.
Tady je další bláznivý příběh a nechám na vás, jestli mu uvěříte nebo ne. Muž z Číny se snažil všechny přesvědčit, že jeho kočka porodila psa. Tvrdil, že jeho 3letá kočka porodila psa plemene Chihuahua. Podle muže se u něj doma narodili 4 koťata a pes. Jak se to mohlo stát, však zůstává záhadou, protože normálně se psi a kočky nepářou. Napadá vás, jak je to možné? Nebo může být příběh falešný? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 4. Seznamte se s teletem, které nechalo místní obyvatele brazilské vesnice beze slov, protože se narodilo se 2 hlavami. To, že se narodí tele se 2 hlavami, je vzácná událost a stalo se to na jedné farmě v roce 2013. Tele mělo také 4 oči a 2 ústa a na videozáznamu můžete vidět, jak farmář krmí zvíře mlíkem. Podle veterináře, který tele kontroloval, je tento stav super vzácný a nevěděl, jak se to mohlo stát. Příčinou byla pravděpodobně genetická mutace, ale tele se jinak narodilo zdravé a silné. Číslo 3. V roce 2015 se v Mexiku narodil žralok s kyklopským okem. Ano, slyšíte správně. Tento žralok měl pouze jedno oko a na délku měřil pouhých 56 cm. Tento neuvěřitelně vzácný stav se nazývá kyklopie a může se vyskytnout u různých zvířat i u lidí. Žralok byl uloven rybářem a poté byl převezen do akvária, kde o něj bylo dobře postaráno. Bohužel není známo, zda je žralok stále naživu, ale pokud jde o žraloky, byl to vůbec první zdokumentovaný případ. Neobvyklý nález pomohl vědcům lépe prozkoumat tento stav a stále je o něm co se učit. Číslo 2. Toto neobvyklé zvíře se narodilo v roce 2015 v Thajsku. V počátku lidé nemohli pochopit, co to přesně je, protože zvíře vypadalo velmi podivně. Kromě místních to byl krokodýlí buvol, protože měl tělo buvola a hlavu krokodýla. Těžko přesně říct, jak a proč se stvoření takto narodilo, ale bohužel nežilo příliš dlouho. Vypráví se však, že místní obyvatelé zvíře často navštěvovali, protože věřili, že narození příšery přinese jejich vesnici štěstí. Číslo 1. Zatím jsme hovořili o mnoha podivně vypadajících zvířatech, ale toto je pravděpodobně nejděsivější ze všech. Koza s démonickou tváří. Stačí se podívat na fotografii a pochopíte, proč bylo zvíře takto pojmenováno. Když se fotografie kozy objevila na internetu, okamžitě se stala virální a vyděsila mnoho lidí. Nebyla to však jediná koza, která vypadá děsivě. Máme tu totiž kozu s lidskou tváří. Toto nebohé zvíře se narodilo v Indii a trpí vzácnou chorobou, která způsobila, že se mu zvětšily oči. Jaké nejrostomilejší mládě zvířete jste kdy viděli? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte najednou na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.